České televizi hrozí ekonomický kolaps. Do stavu, kdy bude muset propouštět a omezovat výrobu, ji dovedl současný generální ředitel Petr Dvořák. A ještě za svou práci každoročně dostával odměny v řádu milionů. Hlasy těch, kteří poukazovali na díry v hospodaření a na nutnost šetřit, byly umlčeny. Vzpomeňme na radní Lipovskou, kterou sněmovna na návrh poslankyně za TOP 09 odvolala a jejíž odvolání nazýval generální ředitel Petr Dvořák výstrahou pro ostatní radní. Po volbách, ve kterých Česká televize nepokrytě stranila současné vládní pětikoalici, očekával management televize a spřátelení tvůrci změnu zákona o České televizi a navýšení koncesionářského poplatku. Ovšem, v parlamentu se nic neděje a tak management České televize musel s pravdou ven. Peníze docházejí. Takže opět měla pravdu ta nejmenší, nejmladší a navíc ženská. Ale i v ČT docházejí peníze jak komu. Na zaměstnancích se bude šetřit, na tvorbě také. Ovšem na bonusy generálnímu řediteli na ty být musí. I když svým řízením dovedl veřejnoprávní televizi do ekonomických potíží. Pojďme na to. Česká televize musí šetřit. Navzdory dlouholetým proklamacím o dobré ekonomické kondici veřejnoprávního média oznámil generální ředitel České televize Petr Dvořák výrazné škrty ve výši téměř 1 miliardy korun. Česká televize tak prý propustí 250 zaměstnanců anebo omezí vlastní výrobu i provozování kanálu ČT Sport. A také hodlá ukončit provozování kanálu ČT3, programu, který Petr Dvořák používal před volbami k nátlaku na tehdejšího premiéra Andreje Babiše s poukazem na to, že pokud budou příjmy televize omezeny, zrušení ČT3 rozhněvá především jeho voliče, tedy seniory. Dnes zrušení ČT3 rozhněvá především autory, kteří byli vždy připraveni psát na podporu Petra Dvořáka petice a vycházet na náměstí. Drtivá většina ze zhruba 70 milionů korun totiž jde na účet tvůrců archivních snímků. Jediní, na kom se šetřit nebude, jsou zpravodajci. Jakub Železný, Světlana Vitovská, Václav Moravec a další členové takzvaného Talibánu, jak je sám ředitel Dvořák nazývá. Ti se nejen nemusí obávat o pracovní místa, ale především dostanou novou budovu za desítky milionů korun. Připomeňme si, jak vypadala diskuse o hospodaření České televize v minulosti. Ještě loni uváděl management České televize ve výroční zprávě o hospodaření, že Česká televize je finančně stabilní mediální institucí. Tehdejší členka Rady České televize Hana Lipovská však varovala. Bez zajištění finanční stability a hospodárnosti nebude možné zabezpečit dlouhodobé fungování veřejnoprávní služby. A výsledek? Rada schvaluje účetní závěrku a přehled pohledávek a závazků České televize a výroční zprávu o hospodaření České televize v roce 2020. Kdo zdržela se Hanka Lipovská, ostatní byli pro výroční zpráva a účetní závěrka byly přijaty. To ovšem bylo před volbami do poslanecké sněmovny, do kterých mnozí v České televizi evidentně vkládali velké naděje. Ne nadarmo psal Ondřej Neumann, bývalý zástupce šéfredaktora zpravodajství ČT24 a tvůrce pořadu 168 hodin, že, cituji, i díky usilování bývalého radního Zdeňka Šarapatky uspěly v posledních sněmovních volbách demokratické strany, které nakonec sestavily vládu. A jak jsme ukázali před časem naší reportáži, Česká televize stranám vládní pětikoalice podle analýzy agentury Mediatenor před volbami skutečně umetala cestu k moci. Připomeňme si. Například pokud jde o otázky Václava Moravce, tak tam v předvolebním období byl moderátor zdaleka nejvíce konfrontační k hnutí ANO a k ČSSD. A hádejte, kdo dostal nejméně konfrontačních otázek. Šéf Senátu z ODS Miloš Vystrčil dostal celou jednu. A Piráti a Starostové? Podle výzkumníků žádnou. Naproti tomu hnutí ANO bylo konfrontaci vystaveno 50krát a ČSSD 29krát. Jakže to bylo v předvolebních pravidlech vysílání České televize? Moderátoři jsou povinni nestranit. V praxi to ale vypadalo poněkud jinak. Pokud jde o jednotlivé hosty v otázkách Václava Moravce, nejlépe se dařilo Stanislavu Polčákovi. Odkud? Ano, z hnutí STAN. Nedostal ani jednu konfrontační otázku. A podle výzkumníků k němu byl moderátor dokonce schovývavý. Proč zrovna k europoslanci Polčákovi je Václav Moravec schovývavý, ví jen on sám.
Pojďme od otázek Václava Moravce k předvolebním debatám. Ty moderovalo trio Jakub Železný, Světlana Vitovská a Martin Řezníček. A hádejte, které ze stran nyní zasedajících v poslanecké sněmovně byly vystaveny nejmenší konfrontaci, tedy na které byli moderátoři takzvaně nejhodnější. Správně. Na koalici Spolu a na Pirstan. Takže například, moderátorka Vitovská směřovala k hnutí ANO 53 konfrontačních otázek nebo poznámek a k Pirstanu pouhých 6. Moderátor Řezníček konfrontoval hnutí ANO 42krát a koalici Spolu 7krát. A Jakub Železný na SPD si vyšlápl 37krát a na Pirstan pouze 17krát. Kde se ale Česká televize skutečně vyznamenala, byla předvolební superdebata. Jak vyplývá ze zjištění výzkumné agentury, dostalo se předsedovi STAN Vítu Rakušanovi celých 2 konfrontačních replik. A šéf ODS Petr Fiala, ten musel konfrontacím čelit, hádejte kolikrát, 1. Za to Andrej Babiš z ANO hned 10krát. Tak tedy probíhala veřejnoprávní, nestranná a objektivní volební kampaň. A evidentně za ní televize očekávala protislužbu. Petr Dvořák v rozhovoru pro Právo uvedl. Byli jsme přesvědčeni, že už letos s námi politici povedou debatu o úpravě financování médií veřejné služby. Ta dosud vůbec nezačala. Nedivím se, že generální ředitel Petr Dvořák je zklamaný. Konec konců role užitečného idiota, ta netěší nikoho. Mimochodem, víte, jak reagovali na zrušení ČT3 spříznění novináři? To vás pobaví. Například Marek Švehla z týdeníku Respekt se na svém twitterovém účtu ptá, kde bude Česká televize vysílat ty komunistický, pokud zruší ČT3. A odpověď ředitele Víta Koláře z České televize je skutečně roztomilá. Přesunou tyto údajné na lepší místo. Ovšem, bude-li to archív nebo ČT1, jak tvrdí jiní diskutující, to Vít Kolář nezdělil. Jak už jsem na začátku říkala, Česká televize sice peníze mít nebude, ale generální ředitel Petr Dvořák, ten je prostě mít musí. Jen tak jde rozumět tomu, že podal podnět k volebnímu výboru poslanecké sněmovny, aby prošetřil rok staré hlasování radních o jeho bonusu. Tehdy dostal ke svému platu bonus 1 600 000 korun. Ředitel se ale domnívá, že se tak stalo v rozporu se zákonem a požaduje celý bonus, tedy bonus ve výši téměř 2,5 milionu, a to zpětně. V době, kdy Česká televize bude propouštět a omezovat výrobu. Zajímavé je, že generální ředitel ČT nyní tvrdí, že on nic nechtěl, že mu jde jenom o princip a že ho na to, že by mohl zkusit z děravého rozpočtu ČT pro sebe odsát další milion, upozornil poslanec hnutí STAN a bývalý scénárista České televize Jan Lacina. Poslechněte si. Z mojí smlouvy vyplývá, že já mám nárok na 100% bonus. Chtěl bych upozornit, že mi byl vyplacen bonus podle toho neplatného usnesení, to znamená vyvýši 66%, na tuhle věc jsem přišel teprve po tom, co mě na ní upozornil poslanec Lacina, který se mě zeptal, jestli jeho výklad mi dává smysl, a já jsem mu potvrdil, že poté, co jsem si to prostudoval a poté, co jsem si nechal udělat stanovisko našeho právního útvaru, tak mi dává smysl a jsem přesvědčen, že to usnesení není platně schváleno a že na ten bonus mám nárok. A teď nejde mi o ty peníze, ani v nejmenším. Jde mi o princip. Tak nevím, kdo říká pravdu. Šel si Petr Dvořák politikům o milion říci, nebo se poslanec Lacina ráno probudil a chce napravit Dvořákovi údajně učiněné bezpráví? Spor o milion korun si mezi sebou nyní přeposílá volební výbor poslanecké sněmovny a Rada České televize. To, že Česká televize finančně krvácí, nikoho nezajímá. Jak tento spor dopadne, nevíme. Co ale víme je, že do konce června musí radní rozhodnout o dalším téměř 2,5 milionovém bonusu pro generálního ředitele Petra Dvořáka. Tentokrát za rok 2021. Co myslíte? Zaslouží si generální ředitel České televize jak za své hospodaření, tak za produkci České televize tak vysoký bonus? A najde se v Radě České televize někdo, kdo se odváží mu ho nedat? Obávám se, že ne.